23 lety. No a pořádá ho každý rok jiné sdružení jako okresní. Minulý rok to bylo v Olomouci, tento rok je to u nás už je to po sedmé. No a musím říct, že jsou problémy s nemalýma částkama, aby jsme tento ples mohli pořádat, proto chodíme po sponzorech a prostě sponzoři nás prostě sponzorují. Nejvíc na tento plesu, kdo se podílel, tak se podílel senátor Valenta a podílel se na něm hejtman Čunek.